ein Mann, den nichts aufhalten kann. Und der nach dem Vorbild seines Leinwandhelden entschlossen ist, für den Sieg alles zu geben. But we're talking about momentum, we're talking about confidence. This man does not lack either. Er wurde zum König im Halbschwergewicht und begann mit der Vorbereitung für Patrick Kinzel. Um den Champion-Gürtel im Mittelgewicht zu gewinnen, den er wegen ein paar hundert Gramm verloren hat. Zápas skutečně, na který čekáme přes 4 roky. Otázka zní, uvidíme ho? Die Titeljagd wurde jedoch von unerwarteten gesundheitlichen Problemen durchkreuzt. Ein Aufenthalt im Krankenhaus und Momente, in denen die Ärzte dem Terminator das Ende seiner Karriere vorhersagten. Myslím si, že už jsem byl ve skvělé formě a bohužel jsem přes odřeninu přes loket dostal zánět do těla, který se neuvěřitelně rychle šířil. Se zánětu uzly, mě to prasklo, rozlizlo se mě to do celé levé části. A mě se strhla hrozná lavina hejtů toho, že jsem do zápasu nenastoupil. Ten jeho stav byl skutečně závažný a ty jeho zánětlivé parametry byly vysoké, takže prakticky to bylo na hraně i života. Po té kritické noci přišel doktor Kolář a říká, ale já jsem tady včera večer byl celou noc, protože já jsem si myslel, že to nedáš. Zachránili jeho antibiotika s tím, že ze začátku neúplně zabírali a postupně určitou kombinací vlastně došlo k zlepšení jeho stavu. Je to ta nejsmutnější zpráva vlastně pro fightera, jak může o zápas přijít. Já jsem Vojdo, který už zápasí 30 let. Nastoupil jsem proti frajerům z celého světa. A najednou jako po 30 letech bych dostal strach z někoho, koho už jsem porazil. To přece nedává smysl. V té nemocnici jsem prostě myslel jenom na to, abych se vrátil domů. Ještě do toho bylo mýho syna, jeho první narozeniny, takže v hlavě jsem měl úplně jiný myšlenky. Já jsem byl měsíc v posteli, mě všechno bolelo. U sportovců ta kritická lhůta je 14 dní. Týden se to dá přežít, ale když furt něco děláte, jste něco zvykli, nějakou rutinu, pořád něco děláte dokola, každý den, je to váš život, je to vaše všechno. A najednou je to pryč, aby měsíc ležíte, jak prostě mrzák. Určitě ten jeho organismus má vyšší stupeň odolnosti, takže to vlastně, jak to zvládnul a jak rychle to zvládnul, bylo asi pro každého překvapivé. Já jsem naprosto do jediného detailu, což jsem asi udělal poprvé v životě, dodržel to, co mi doktoři říkali. Řešili jsme s Ondrou, že bychom udělali Kinzla co nejdřív, protože se strhla lavina hejtu, říkali jsme, nebudeme to odkládat rok. Já říkám, Ondro, ale já potřebuji test, já se potřebuji otestovat, já jsem fakt měl to zranění těžký. A tak jsme se domluvili, že když je Liberec, já Liberec miluju, Matavu už nám několikrát neudělal váhu, tak když vemete jeho, tak to bude kačvit. Já jsem teďka byl dost nemocný a dát tělu záhul, schazovat i v dubnu, i v květnu, tak to by pro to tělo asi bylo dost blbý. 2, 1, let's go! Matavo dělá skvělý zápasy, on má fakt ránu v té ruce a to je přesně to, co potřebuju. Bejt sharp, bejt rychlej a nenechat se od někoho trefit. Já ho rozhodně nepocenu. Každý zápas pro mě je risk. Já jsem měl x vítězství, který mě sebral Attila Vek, teďka mám x vítězství, chci se dopravovat k té odvětě a chci si zasloužit. Pokud nejsem schopný porazit lidi, jako je Matavo a Patrick Kinzel, tak jak můžu mít tu drzost a tu troufalost vyzývat takhle skvělýho šampiona, jako je Attila Vek. Pojď, jděte stávej. Rozhodně nebudu sedět a čekat a hrát tu safe play, abych neriskoval, aby mě náhodou někdo neporazil. Já jsem vyrazil do úplně cizího prostředí, kde vím, že jsou špičkoví fighteři z toho důvodu, že nechci, aby mě někdo šetřil. Viděl jsem, že tady bude napjatá atmosféra a o to jsem věděl, že nic mi nebudou chtít dát zadarmo. Věděl jsem, že tady budu muset svoji pozici vybojovat. I was surprised that he came here in UFD gym because we sometimes write on the Instagram that we maybe fight and this, you know. And it's great to have him here. It's great sparring partner. Very strong, good control, takedowns. Yes, perfect, very nice, very nice. Já mám za sebou za ten týden 10 tréninkových jednotek a já jsem tak rozbitý, že poprvé v životě ani nebudu protestovat. Mě trenér vždycky říká, dej si nějakou pauzu. Já mám sobota, neděle off. To je peklo, kterým si budu teďka procházet 2 týdny, 3 týdny, měsíc, je to jedno. Ale bude to stát za to.
he's stronger than Kintel. You know, every fight is dangerous, you know. Every guy who stepped in the cage, he will be ready for him too, you know. I say to him, be ready and stay calm, you know. Ty zápasy jsou tak blízko u sebe, že jsem nechtěl se soustředit na Kintla a zapomenout na Matava. Matavo je levák a soudit, že taky levák. A ještě porazil Kintla, takže s Kintlem byl, sáhnul se na něj, já už jsem s ním taky byl, takže vím, že tohle je ideální příprava. Takže jsem skloubil vlastně přípravu na oba dva zápasy. Pokud jsem schopný ty kola odspárovat se soudičem, tak určitě zápasím jak s Matavem, tak s Kintlem. Coming for food as well? Musím říct, že jsem asi v žádném případě nečekal takhle vřelý přivítání, jak se o mě starají, jaký to jsou profíci, že veškerá fight talk předtím šla bokem. Je tady skvělá parta kluků, na nic si nehrajou, je to světová špička. Jsem fakt rád, že jsem sem jel a budu se sem často vracet. I just gonna have a chicken and vegetable, please. No rice, just chicken and veg. Kintel got no heart. He's got no heart, he's an idiot. Like every time he fights, he crumbles, you know, so I didn't say Roberto's got no heart, I said Kintel got no heart, careful. Yeah, but fighters always talk because that's how we make money, eh? Most importantly, I got one fight before Kintel, so that's important. Matavo is important. Matavo, yeah. And after, I will deal with Kintel. Já říkám, že pro každého fightera zápasy s Vemolou je životní šance. Já jsem ten money fight. Ale s tím náleží ten tlak, který já si nesu do toho zápasu. Pro mě to bude životní šance, on do toho půjde all in, ale pro mě by to mohla být životní prohra, že já do toho taky musím mít all in, nic se nemění. Oh, no way! Když tady něco 30 let buduju, on mi to všechno může chtít vzít. Ne, já mu to kurva nedám. A win against Carlos, man, it's gonna put me on the top. Guy's pretty strong, got strong grappling, but what else do you have? That's all he got. Sich gegen alle Widerstände wieder ins Training zu stürzen und beweisen, dass es noch nicht vorbei ist. In welcher Form wird Carlos aber zurückkehren? Všechno se rozhodne ten den v tom Liberci. Tam uvidím, v jaké doopravdy jsem v formě, jak jsem na tom psychicky. Nedělám nic jiného, než že trénuji s těma nejlepšíma, na kterých si můžu v Evropě šáhnout. Wird es für den unberechenbaren Matavao reichen, der es gewohnt ist, Underdog zu sein, obwohl er bereits mehrere Gegner kompromisslos zu Boden gebracht hat? When I hit, everyone falls.